Ani se jí nechtělo čekat Kisen Kraj. Neměla chuť tam plečet, plakat, a neměla tam koho líbat, aby splnila účel tohoto místa, vyjádřený jeho anglickým názvem. A tak se už budeme dívat na Miki Andovou, japonskou Kleopatru, kterou doprovodí hudba ze seriálu Řím, Morriconeho hudba z filmu Marco Polo a pak Shaniho hudba z filmu Asterix a Obelix, Mise Kleopatra. Ale dohromady tedy návaznost na starý Egypt, který mimochodem by tady mohl docela fungovat, určitě tu velké muzeum egyptské historie. Trojitý Luca, dvojitý Rydberger. Trojitý Selchov a dvojitý Jaksov sekvenci. Trojitý Rydberger. Titulu. A dvojitý Axel a dva dvojité Rydbergery. Morozov se raduje, Miki Andová se raduje a Palavela je na nohou. Japonka konečně ohrožuje jako první závodnice po dlouhé době
postavení své krajanky na čele této soutěže. Po výkonu, který slušel jejím zkušenostem. Už jsme několikrát říkali, že letos oba programy, jak krátký program na Mozartovo Requiem, tak volná jízda Kleopatra, to jsou skvělé tahy Nikolaje Morozova. Niky Andovou vykreslují úplně dokonale a Andová vykresluje jejich obsah stejně tak. Niky se ta jízda opravdu velice povedla, zejména po té technické stránce. Ona je výborná skokanka. A trošku mě tam scházely takové ty spojovací prvky, ale v těch dnešních volných jízdách si myslím, že to bude jedna z těch určitě lepších jízd. A všimněte si toho, že ve všech kombinacích místo tulupa jako druhý skok zařazovala Rydbergera, a to je od Nikolaje Morozova velmi prozíravé, protože dvojitý Rydberger má o 2/10 vyšší hodnotu, takže místo 3 tulupů 3 Rydbergery, rázem je to 6/10. Takže to si myslím, že je jedna z těch drobností, které v tom dnešním systému umožňují trenérům a závodníkům, pokud jsou schopni tyhle ty detaily nějakým způsobem zakomponovat do těch jízd, tak tam opravdu můžou ty cenné desetinky získávat. A už jsme si mnohokrát všimli, že o těch medailích potom rozhodují třeba i setiny. A my jsme teď měli možnost vidět dva dopady z jedné z těch kombinací a tam si myslím, že určitě se bude prohlížet minimálně ten první skok, ale možná i ten druhý. Já se ještě zeptám na tu piruetu v sedě, tu druhou z těch tří. Ona na konci se zvedla a poměrně dlouho točila piruetu ve stoji. Nestane se jí to, co se stalo kdysi dávno Kostnerové, že by to bylo započítané jako kombinovaná pirueta? Tak není to tak dávno, je to 2 roky, byla jsem toho přímo účastná, ale já se přiznám, jsem tam nepočítala ty otáčky, ale nepřišlo mi to, musela by udělat 3 celé obraty, nebo lépe řečeno víc než 3 obraty, takže zřejmě ne. I podle rozhodčích je to v pořádku, druhý dvojitý Rydberger skutečně v té kombinaci na závěr ponížený, ale i tak ta kombinace